Mercedes. Like the Panzer Sparwagen. One hour later. Čerti jsou tu, podívej se. Jeden čert, druhý čert a třetí čert. Já vám dám. Pomalu, kurva, pomaličku, polehoučku. 1 hour later. Ragnarok! Dlouhý, široký a bystrozraký. No proč se tam nevlezla hned? Šmaria. Ale vyjedete. Takové malé auto musí vyjet, ne? Co? Málo místa nebo co? A vy nevyjedete? Já jsem vám uhnul, abyste nastoupila, ale vy nevyjedete s tím pídí autem? No pidi, místa je dost, ale vy máte malé auto, vy nevyjedete? Šmarja bože. Kdybys měla smarta, tak nevyjedeš ty. Vopice. Tony. Schlafe, die was nicht